Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Spekhorstová. Eva Spekhorstová, možná jste už to zachytili, je takový fenomén v rámci tady našich mladých polyglotů, protože údajně mluvíte 17 jazyky. Ano, jo. Jak se vám to přihodilo? No já nevím ani, já jsem začala španělštinou a pak se to najednou rozjelo. Pak se to rozjelo. A já jsem tady vám pro vás ještě něco udělala, když už se bavíme o jazycích. Ano. Tak tohle to jsou je pro vás takový obrázek. To je, jak vidím já jazyky. Je to takhle. Takhle. Jo, promiňte. Jo, pohodě. Takhle vidíte jazyky. Uh-huh. Aha. A tohle je teda? To je čeština. Tohle je čeština? Uh-huh. A zablácená trošku. Ne. A tohle? To je italština. Němčina. To je korejština a to vedle je španělština. A vy to tak vnímáte v hlavě jednoznačně jako tyhle obrazce? Jo, jo. No dobře, ale to nejdřív se ten jazyk se s ním zaobíráte a pak se vám vybaví ten obrazec? Ne, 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 to ještě předtím. Já se podle těch barev rozhoduju, jaký se jako naučím. Podle jo, toho. Já sám tenhle nenaučil jsem se žádný jazyk. No, tak. Tak určitě byste se to mohl naučit. Mohl, nějak se mi to nepovedlo teda. A, no dobře, ale tak vy jste začínala se španělštinou, jste říkala. A jak jste přišla na to, že byste si zkusila ještě něco dalšího? Jenom jako tak z takového zájmu? Ze zájmu spíš, no. Že vás to zajímalo, jaký je ten jiný jazyk? No to taky. A třeba mám kamarády, třeba italštinu jsem se začala učit kvůli kamarádce. Aha. A norštinu taky, korejštinu taky, indoneštinu taky, takže to je vlastně kvůli lidem. Vzniklo takhle, jo. Kvůli lidem, no. Počkejte, a jedna věc je, tak mě, jako já, když to jenom řeknu, že mluvíte 17 jazykama, tak mám pocit, že se mě pletou. Přitom no. Já mluvím jedním teda. Ale takhle se mi to pletlo taky. Já když jsem začínala tou španělštinou a pak mě to nějak přestalo bavit nebo něco. A chtěla jsem se soustředit na italštinu, protože jsem měla jet do Itálie se školou. Ano. A já jsem zapomněla španělštinu. No to znám dobře. No mně se to totálně jako rozmíchalo a pak teďka jsem začala zase se španělštinou. Ono to není zase tak těžký, když už jsem to předtím někdy uměla. Uměla. Ale tak hodně dobře, ty jsou si podobný, španělština, nebo ty románský jazyky a tak dále, no ale pak je, jak říkáte, indonéština třeba. Indonéština se mi moc neplete, ale pletla se mi turečtina s korejštinou. Turečtina, ta se plete. Ne, protože turečtina a korejština mají podobný gramatický systém. Tak jsem třeba do... Ale neříkejte. No, no já si myslím, že mají podobný gramatický systém. No, já nevím, já to nechám na vás. A turečtina a korejština, že mají podobný gramatický systém. No, no, podobně, jo. A to jsou ale těžký jazyky, turečtina a korejština. Jo, no korejštinu to jsem začala před 3 rokama asi. A ono to je takový jazyk, kdy potřebujete chápat gramatiku, než začnete mluvit. Opravdu? Jo, totální, jako oni a mají tak asi... A tak to naznačte jenom. No tak oni mají asi 20 zakončení sloves, takže mají de, ju, pak tam mají simnida, pak tam mají třeba časy budoucí kejo, kujejo. Kujejo, kujejo. No, že 17 říkáte? No, já nevím, jak se to stalo, no. Prostě já jsem třeba viděla YouTube video, jmenoval se to Dudak. Dudak? Dudak. Jste jako nický Dudak? Ne, taky jsem si to myslela, ale to je nějaká hudba turecká, jo. Aha. A byly tam k tomu ty slova a já jsem se totálně zamilovala, tak jsem si řekla, tak teďka si musím učit turecky. A takhle to jako, třeba jsem se dívala na Disney a měla jsem Disney v holandštině, jsem si řekla, tak teďka prostě to chci. A měli bychom říct, váš tatínek je holanděn, že jo? Mm-hmm, jo, jo, ale mluvíme spolu německy. No, to je jistější. Ale... No ne, ale tak vy vyloženě máte ty jazyky ráda, vy jste pak zamilovaná do toho studia, že jo? Jo, jo, já bych byla schopná studovat jazyky celý den, celou noc. Ne, jo? No, neomrzelo by mě to. A který máte nejradši ze všech? No, já je mám ráda všechny, ale můj nejoblíbenější jazyk je nejspíš, no, mám ráda italštinu. To je krásná. Je, a pak mám ráda korejštinu, mám ráda
pak mám třeba ráda i ty staré jazyky, tak jsem začala studovat etruštinu. Etruštinu, no. Tak to mám taky hodně ráda. A... To už se už pár let nemluví, no, že? No, to takový komplikovanější. To je skutečně pro fanšmekry. Malinko bych si etrusky zadováděla. A zase můžete říct někomu etruskou nadávku, on to nepozná, že? No ale tyhle ty věci vůbec jako neví. Jediné, co jako bych mohla jako přečíst, jsou nádpisy na hrobech, a, no. Nebo na vázách, a nebo no. A víc už není, že jo? Víc už, jako. Pak tam jsou takový ty hodně komplikovaný texty, jako Liber Linteus, to je prostě taková mumie ze Zagrebu. A na tom je napsaný ten text, ale pořád jako tam jsou hypotézy, co to vlastně znamená, no. Protože tam existují vlastně tři metody etruštiny a pořád se to jako posouvá dopředu, tak snad se třeba někdy... Ale vy jinak studujete co? Gimpl. Gimpl? Mm. No. A tohle máte jako... Jako koníček. Jako svoji jako koníčka. No. A řekněte mi, jak je... Tak vy jste schopná taky posoudit ten kontext. Jak je teda vlastně čeština těžká v kontextu těch... Hrozně. Hrozně. Já bych, kdybych se měla učit česky, tak fakt... Tak to nedopadne dobře. Já taky jako, já nemluvím česky dobře. Já se pořád, já vymýšlím totální blbosti. Třeba míchám češtinu s němčinou a pak mi mamka řekne, ty Evi, to není česky, jo. Napíšu český text a přijdu za mamkou a koukne se na to, tohle není český slovo. Takže mě se to hrozně plete a teda... No ale tak jste přesvědčená, že čeština je těžká? Hodně, hodně, jako dala bych to ještě těžší než korejština. Ještě těžší možná než ještě těžší než tureština normálně. Začínám být pyšnej, že umím česky. Se to naučil a já češtinu švihám, ale jak nic, ve dne v noci. Já řeknu všechno. No. A tak fakt takhle je těžká, jo? Jo. A nejsnažší? Nejsnažší, no tak je, pro mě je asi nejsnažší ta španělština. Byla nejsnažší, no, pro mě. Ale kdybych třeba byla Japonka, tak by podle mě byla nejsnažší ta korejština, ale to je hodně subjektivní. Podle toho, jaký je ten systém toho mateřského jazyku, tak podle toho. A tak řekněte něco, co podle vás zní tak jako exoticky, jedno jakou řečí, jo. Ale tak, aby z toho bylo vidět něco typického pro tu řeč. Krom, 한국어는 좀 달라요. 저는 한국어를 공부하는데 진짜 어려워요. 네. 네, 진짜 어려워요. Tak to je pecka. Ne. Ale úplně jak kdybych to viděl. A to bylo korejsky? Mm-hmm. Já to poznám, ne, korejštinu. Já kdybych tomu dal čas možná, takže... A to jsi říkala, a vy umíte i ty gesta k tomu takový, oni mají takový... No, Korejci ne, ale Italové mají gesta takový. No, Italové vím, to jsou mistři gest. No. Ale vy jste to, když jste to dělala, jste tak působila, nebo jsem měl pocit, že koukám na nějaký asijský film. No, já třeba, když jsem začala se učit korejsky, tak jsem vždycky, když jsem řekla děkuju, tak ono se vždycky říká, kam sám nída, a já jsem přišla někam do jídelny a dostala jsem to jídlo a já děkuju. No jo, a vy jste říkala, kam sám jída? Kam sám jída. Kam sám jída? Má to super akcent. Já vím, no já jsem částečně Korejec. No. No a tak budete se tomu věnovat? Tak vy se tomu věnovat budete už, protože to je vaše hobby, že jo? Mm. Takže ať budete studovat cokoliv, tak jazyky, to bude váš koníček. Já bych chtěla studovat lingvistiku. Lingvistiku. A archeologii taky. Takový. No to je propojený. To je propojený. No a tak další jazyky už neberte, nebo se vám to zamotá? No, já jsem teďka minulý týden začala studovat novej. Jaký? Já jsem se neudržela, to je aramejština. Aramejštinku. Mm-hmm. Takhle si šlehnout ještě. A on to je nádherný jazyk. No já věřím. Jako, nevím, jak se to řekne česky, ono to je, co to teď už učím anglicky. Řekněte aramejsky. Aramaja. Aramaja. Aramaja je aramejsky, aramejština. No, to je hodně starý aramejština. Mm-hmm, jo, jo. A taky třeba, když je fakt silný jazyk, tak úplně, když to slyším, tak mám husinu. Máte husinu? Mm-hmm, z aramejštiny jsem měla husinu, jsem si říkala, to si musím naučit. No tak, to bychom byli jaksi ve stejné věkové kategorii a bydleli ve stejném městě, tak... Já bych vás oslovil aramejsky a byla byste úplně ochromená. Totálně. No jo. Jo. A dobře, a jak dlouho to tak jako pak studujete? Teďko jste si oblíbila aramejštinu, jste se neudržela. Tak jak dlouho ji tak budete jako se věnovat?
to nemůžu říct celý život. Já se těma jazykama budu zabývat celý život, protože já si myslím, že jazyk se nemůžu naučit za jeden rok. Jazyk se učí celou dobu. Taky dělám, celou dobu se to učím. No. Třeba já se až do konce svého života budu učit česky. Prostě nový slovíčka, co to znamená. Protože vždycky existuje něco, co se můžu naučit. Ano, takhle, od určitýho věku některý slovíčka začnou vypadávat potom zase. Takže to, co se naučíte, zase na druhé straně trošku ztratíte to, ale k tomu patří. No. Ale je to krásný, vy to máte vlastně jako dobrodružství, ty jazyky. Mm. Jo. To je krásný. Děkuji. To vám přinese jenom štěstí. No. Budete moct poznat strašně moc lidí. No právě, kvůli tomu se to učím, no. Jo? No, mám třeba kamarádku v Itálii a kamaráda v Hondurasu a bavíme se teda jenom španělsky spolu. A on je fakt už jako takový můj starší brácha, řekněme. No popatrně, jo. Popatrně. A... Když je z Hondurasu. Ne. A třeba s Edou z Turecka se bavím. Turecky, turecko-anglicky, turecko. Edou, já jsem se nevěděl, že to není s Erdoganem, jako s Edou. Ne. A tak kvůli tomu se to učím na půl. No ne, to je krásný, to se vám ten svět otevře dvakrát, jo. Nejen geograficky, ale i lidma. No. No je to takový malý zázrak, je to takový velký dar, to víte. Jo. Ale blahopřejeme vám k němu. Děkuju moc. Eva Speckhorstová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou a mějte se krásně.